nejde. Ani peroušek. No, vidíš. Ty to, ty nelezne do té kapsy. Hodný baček. Taky hodný bak. No, hodný jeden. Dobře. No, ty jsi hodný. No, ty jsi hodný perý. Jsi hodný peroušek. No, výborný. A pojďte na místo, chlapi. No pojď, Bomi, pojď. Pojď to pěli, bomu, ne? Běž na místo, bomu. No, ne. Tak to máme spát. Běž místo, bomu, běž. Baku. Dobre. Baku, pojď, pojď ke mně, pojď hned, na. Tak je hodný, pojď na místo, víš? Výborně, tak je hodný, hodný brčí. Víte, musíme ho dělat, to je toto, je to? No, výborně, je to. Dexico. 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 Dexico.